příjemné odpoledne doma. No, tak to vidíte. Nejdřív nám kvůli oranžovému kabelu nešla elektrika a teďko na nás bolševici pustili déšť, protože oni poručit větru dešti umí. Oni měli ten dnešní meeting 100 metrů tady odtud a určitě to není náhoda, že oni ho měli od 10 zhruba do těch půl čtvrtý a nepadla jim ani kapka a sotva to zbalí, tak nám začne pršet. Takže třeba nám sociální... prší štěstí, třeba nám prší štěstí. Třeba nám prší štěstí, ano, takže sociální demokracie nám ukradla elektriku a komunisti na nás poslali déšť. A aby to takhle právě nebylo po volbách, tak je přijít k volbám. Je třeba volit v každém případě. My bychom byli samozřejmě rádi, kdybyste volili číslo 26 Občanskou demokratickou stranu. Já jsem měl původně připraveno, že vám tady budu přednášet, co všechno chceme udělat, protože toho nadávání na Paroubka je všude dost, i když je to samozřejmě pravda, Paroubek je nepřítel státu a všech lidí v České republice, ale chtěli jsme vám pozitivně představit program, tak já to vemu opravdu narychlo, jenom takové věci, které se mi tam v tom našem programu vyložení líbí. Tak za prvý nechceme, aby sociální dávky brali flákači. Myslím si, že je naprosto amorální, aby lidé, kteří pracovali, ze svých dlaní platili nějaký lemply, který se ráno probudí, odejdou do hospody a buď tam pijou celý den pivo, nebo tam hrajou, nebo jsou to gambeři, který tam hrajou na automatech. To si myslím, že je naprosto nepřípustný a člověk, který pracuje, se musí mít v každém případě mnohem lépe, než člověk, který nepracuje. To je jedna věc. Druhá věc, která se mi moc líbí na našem programu je, že navrhujeme, aby z důchodového pojištění, který hradí pracující člověk, tak aby bylo možno 1% připsat, respektive dát na ve prospěch důchodu svých rodičů. Čemu to totiž přispěje? Čím víc dětí má člověk a čím víc ty děti jsou vzdělanější, tím se předpokládá, že mají vyšší příjmy. A aspoň tohletou formou by se ty děti odvděčily svým rodičům za to, že slušně vychovali, že jim pomohli získat vzdělání a že jim pomohli se v životě uplatit a získat práci. Je to taková mezigenerační solidarita. To byly zhruba takový dva, samozřejmě těch věcí je mnohem víc. Chceme například zrušit 3 ministerstva, aby bylo méně úředníků. Chceme sjednotit místo pro výběr sociálního, zdravotního a daní. Dneska jednotné inkasní místo, dneska jsou na sociálních pojišťovnách, na zdravotních pojišťovnách i na berňákách jsou lidé, kteří se zabývají tím, že na berňákách vybírají daně, na sociálce vybírají sociální pojištění, na zdravotních pojišťovnách vybírají zdravotní pojištění. Já to samozřejmě moc dobře vím, protože je to můj denní chleba. A dneska je ten vyměřovací zákon je sjednocený, takže není nic jednoduššího, než to převést do jedné kanceláře a jedním úředníkem vybrat všechny ty 3 dávky. Říká se tomu jednotné inkasní místo neboli gym. Takže když vám někdo bude nabízet gyma, tak to není Jim Beam, který bychom si možná v tomhletom počasí dali, ale je to jednotné inkasní místo. Chceme zavést finanční ústavu. To je takový zákon, který potrestá všechny politiky a úředníky, když budou utrácet víc, než musí. Ono se to totiž vždycky před volbama slibuje. Sliby se slibují, blázni se radují, jak se říká. Každý naslibuje, že bude šetřit a potom po volbách skutek utek. Takže máme připravený návrh ústavního zákona, který mu říkáme finanční ústava. A jakmile minister a jeho ministerstvo přešvihne výdaje, dostane minister kus peněz z platu, stejně tak ministerský úředníci. Já si myslím, že na ty lidi na ministry už nic jiného neplatí, než prostě pod finančních sankcí sankcionovat. To samý parlament, poslanci, senátoři schválí zákon, který nám vytáhne peníze z peněženky, dobře, zaplatí to ze svých peněz. Takže vážení přátelé, tolik asi v krátkosti, skutečně mi líto, že prší, ale jak vidíte, my jsme chudá strana, která prostě ani tomu větru dešti poručit neumí, ale jsme strana, která to ze všema myslí dobře. My všechny své sliby, které vám dáváme, tak můžeme splnit a nepotřebujeme na to peníze od vás. Když to sociální demokracie na všechny sliby, které vám slibuje, tak slibuje za vaše peníze. A v tom je mezi námi rozdíl. Uvědomte si to, přijďte k volbám a volte číslo 26, volte ODS. Díky. Pan inženýr Tomáš Hajdušek, kterému děkuji.